názvu dalšího videa. Pro dnešek se zaměříme zase na trošku teoretičtější téma a podíváme se na skladbu tréninku v rámci full body tréninkového programu, který je 3x týdně. Na tohle téma mě právě přivedl dotaz, který jsem nedávno dostal pod jedno svoje YouTube video, kde jsem právě rozebíral full body trénink v rámci 3 dní během toho týdne, kdy se trénuje full body celé tělo, řekněme, základními cviky a některými doplňkovými. Dotaz konkrétně zněl tak, když chodím full body 3x týdně a jezdím bench, dřep, mrtvolu, tak biceps, triceps a ramena se necvičí, nebo jak to vlastně je. Takže rozhodl jsem se, že vám pro dnešek ukážu, jaké jsou varianty skladby toho tréninkového programu, nebo toho tréninku, když trénujeme 3 dny v týdnu, podle toho, jaké máme zaměření, nebo jaký jsme druh sportovce. Vybral jsem si vlastně silového trojbojaře, potom sportovce pro nás budeme mít nějakého týmového sportovce, hokejisty, takže hokejistu a potom klasického, řekněme, nazval jsem tady hobíka, nebo spíše amatérského sportovce, který chodí do posilovny tak, aby vypadal dobře, měl větší svaly, řekněme, cítil se lépe a měl větší obecnou sílu. Takže tohle budou naše 3 příklady, které si dneska rozebereme, konkrétně vlastně, jak by mohla vypadat každá tréninková jednotka pro jednotlivého z těch 3 sportovců. Takže, když se na to podíváme ze začátku, tak v rámci toho tréninku jsou 2 až 3 hlavní cviky, které vlastně procvičují ten cvik nebo pohybový vzor, který je důležitý buď pro toho daného sportovce, anebo pro ten daný sport. To znamená, že když máme třeba trojbojaře, tak trojbojař v tréninku pojede dřep, bench press a mrtvý tah, popřípadě jejich varianty. Když máme potom nějakého, řekněme právě toho hokejistu, tak hokejista potřebuje zase takové cviky, které ho udělají rychlejším, silnějším, popřípadě i větším, pokud to potřebuje. Nicméně rychlost, síla jsou důležité. Takže tohle jsou ty první 2 až 3 cviky v rámci toho tréninku. Jak už jsem říkal, pro rozvoj výkonu sportovec větší, silnější a rychlejší. Pro silového trojbojaře už jsem tedy zmínil dřep, bench press, mrtvý tah, 3 základní. Pro toho sportovce nebo pro toho hokejistu to bude nějaký explozivní pohyb, varianta potom dřepu nebo extenze v kyčlích, přemýšlejte nad tím jako třeba nad rumunským mrtvým tahem, ta varianta toho hinge v angličtině a potom buď přítah nebo tlak podle toho, co ten sportovec zrovna potřebuje nebo na co se specializuje. Potom ten rekreační sportovec, hobby sportovec, který má tu posilovnu jako koníček, tak nějaká varianta buď dřepu, nebo zase extenze v té kyčli, velice dobrá věc, potom varianta tlaku a nakonec nějaká varianta přítahu. Tohle jsou 3 cviky, vždycky v rámci té jednotky, které jsou přímo pro rozvoj toho výkonu nebo pro rozvoj síly. Tady se soustředíme na to zvednout popřípadě co největší váhu, proto aby jsme už byli silnější nebo rychlejší. Zvednout větší váhu, skočit co nejvýše a tak dále. Potom přicházíme právě na ty doplňkové cviky, které mají na starost rozvoj svalové hmoty, rozvoj svalových stránek, popřípadně jsou to spíše prerehabilitační cviky, které umožní tomu sportovci zůstat zdravější nebo mu právě umožní vykonávat tady ty cviky, které souvisí přímo s rozvojem toho výkonu. Jestli jsme si všimli, tak tady tyto cviky jsou více komplexní, nebo jsou spíše opravdu komplexní, zapojují se více svalových skupin, kdežto tady ty doplňkové cviky mohou být jednokloubové, mohou zapojovat méně svalových skupin, nebo chcete-li méně komplexní, to znamená, že nejsou tak náročné na koordinaci a tak dále. Soustředíme se na jednotlivé svalové skupiny, které potřebujeme zlepšit nebo posílit v rámci toho sportu, který děláme. Takže máme tady zase nějaký obecný příklad. Když máme silového trojbojaře, první 3 cviky jsou jasné, dřep, bench press, mrtvý tah. Potom se podle slabých stránek zaměříme na to, co ten silový trojbojař potřebuje. Buď to zase bude spíš varianta dřepu, extenze pro spodní část těla, nějaká varianta tlaku pro horní část těla a nějaká varianta přítahu zase pro horní část těla, popřípadě nějaká komplexní varianta. A zaměříme se ještě na střed těla, který je důležitý zase pro všechny 3 disciplíny. U sportovce potom, u hokejisty, máme nějakou variantu explozivního cviku.
po případě nějakého skoku, hodu medit cymbalem a tak dále, horní nebo spodní polovina těla. Horní nebo spodní, ano. Potom máme cvik jednou nohou, může to být zase rumunský mrtvý tah jednou nohou, bulharský dřeb a tak dále, řekneme si potom konkrétní příklady a nakonec varianta tlaku. Vybral jsem variantu tlaku pro tento příklad, samozřejmě může tam být i přítah. A potom doplňkové cviky máme hamstringy a hýždě. Zadní strana stehen protrénujeme nějakým cvikem, který trénuje ať už ty hýždě nebo ty hamstringy, potom horní část zad a nakonec střed těla. Zase důležité partie pro toho sportovce, máme tady hokejistu, za chviličku si řekneme, proč jsou právě vybrané tady tyto partie. Potom pro hobby sportovce máme variantu extenze v kyčli, tlaku nad hlavu ve stoje, vertikálního přítahu, zadní ramena, biceps, triceps a břicho. Teďka jsme si řekli, jak bude vypadat konkrétně nebo ten obecný rozpis těch cviků pro liftera, pro powerliftera, pro hokejistu a potom pro hobby sportovce. Teď už se zaměříme na konkrétní cviky v rámci toho tréninku a řekneme si, proč jsou vlastně tyto cviky vybrány. Takže máme silového trojbojaře. Zadní dřep, jednoznačně trénujeme pohyb, který je specifický pro soutěž. Bench press, zase pohyb specifický pro soutěž a to samé mrtvý tah. Tyhle cviky jsou bez debat, po případě jejich varianty musí být jako hlavní cviky v rámci tréninku silového trojbojaře. Potom vidíme, že u silového trojbojaře při dřepu máme problém s tím, že ze spodu nemáme takovou sílu, po případě se nám zvedá zadek. Máme trošičku silnější třeba spodní část zad, takže potřebujeme trénovat přední stranu stehen. Proto zařadíme leg press jako variantu jako variantu toho dřepu, který jsme měli uvedený tady. Protrénujeme přední stranu stehen. Druhý cvik máme JM press. Zjistili jsme, že máme slabou stránku zhruba v polovině dráhy u bench pressu a při dotlaku potřebujeme zařadit nějaké cviky na triceps, aby jsme je posílili. Takže proto zařadíme JM press. Poslední, přítahy osy v předklonu. Víme třeba, že u mrtvého tahu máme problém ve střední fázi toho pohybu, může to být způsobeno právě tím, že máme slabý široký sval zádový, po případě střed těla. Proto zařadíme přítahy osy v předklonu, které trénují právě přesně ten rozsah toho pohybu, kde máme problém s tím mrtvým tahem. Potom zakončíme trénink rolováním kolečka na střed těla a zasáhli jsme takhle vlastně všechny slabé stránky toho trojbojaře, které potřebujeme zvednout, aby se zvedl náš výkon. V rámci tréninku silového trojbojaře jsou tedy doplňkové cviky orientovány podle těch slabých stránek, které vidíme na hlavních cvicích. A cviky jsou zařazovány tak, abychom ty slabé stránky odstranili a mohli jsme potom zvednout výkon na těch soutěžních cvicích. Teďka si dáme příklad sportovce. Pro sportovce jsme volili variantu skoku, nebo pro hokejistu jsme zvolili variantu skoku, protože potřebujeme třeba zlepšit první 3-4 kroky, ten start, to je to, co mu chybí. Pro útočníka je to třeba velice důležité, aby měl rychlý start na puk, takže výskoky na bednu, explozivní síla, 3-4 rychlé kroky. Potom specifická věc, hokejisté bruslí na jedné noze většinou, takže varianta nebo odrážejí se z jedné nohy, to znamená zase velice důležitý cvik bulharský dřep nebo jakákoliv varianta dřepu jednou nohou. Zvolili jsme bulharský dřep, potom třetí cvik tlaky jednou rukou s jednoručkama na zemi. Střídáme levá, pravá, levá, pravá. Zase pro sportovce je to trošičku řekněme funkčnější varianta, střídáme levou pravou ruku, produkujeme sílu každou rukou zvlášť, zapojujeme víc střed těla, je to na zemi, není tam takový rozsah pohybu, šetříme ramena. Potom jsme zjistili pro doplňkové cviky, že hokejista má problém nebo zatěžuje často spodní část zad, bolí ho kolena, bolí ho ramena. Naše cviky jsou teda vybrány tak, aby byl tam ten prerehabilitační způsob tréninku a zaměříme se na zadní stranu stehen, na hýždě, jak jsme zmínili, glute ham raises. Velmi dobrý cvik, zase posílí ty partie, které jsou namáhány, zpevní je, sníží riziko zranění. Další cvik potom bude Cuban press na šikmé lavici s oporou hrudníku, to je znamená, ležíme na šikmé lavici, přitáhneme jednoručky, jdeme do vnější rotace,
do tlaku a dolů. Cvik, který posiluje horní část zad, posiluje vlastně tu oblast ramen, aby nedošlo k jejímu zranění. Potom zařadíme ještě jeden cvik, zase na tu stejnou oblast, protože s ní máme problémy s rameny. Hokejisti obecně hodně jich má problémy s těmi rameny. YWTs, zase cvik, kdy ležíme na zemi, držíme izometricky po pozici Y, pozici dvojitého V, pozici T. Zařadíme tento cvik a zakončíme nějakým cvikem na střed těla. Jelikož hokejista zase dělá hodně rotačních pohybů, tak zařadíme na ten střed nějaký rotační pohyb a bude to třeba rotace s tyčí ve stoje. Takže vidíme, že u hokejisty nebo u sportovce se většinou ty doplňkové cvíky řídí tím, co nebo těmi partiemi, které sportovec v tom v rámci té hry nejvíce namáhá a které jsou nejvíce náchylné k tomu zranění. Potom zařadíme ty cviky, které působí tím prerehabilitačním způsobem na tyto partie. Takže u silového trojboháře slabé stránky pro podporu liftu, u sportovce partie, které jsou nejvíce namáhané, mají největší potenciál ke zranění. A dostáváme se k hobby sportovci, k rekreačnímu sportovci. A víme, že první cvik je ta extenze v kyčlích, rumunský mrtvý tah. Nemusíme trénovat klasický mrtvý tah, jab nebo bench press, pokud nám tyhle cviky nesedí, neděláme je správně, máme větší riziko zranění. Hobby sportovec si může vybrat jakoukoliv zase variantu, která splňuje ten pohybový vzor, buď ten jab, nebo tu extenzi v těch kyčlích. Vybrali jsme si rumunský mrtvý tah, potom tlaky s osou ve stoje, zase posilujeme celý střed těla, velice dobrý cvik, tlačíme nad hlavu, řekněme zase jeden ze základních pohybů. Třetí zhyby, zase přítah, nabalíme hmotu na ruce, na horní část zad, zpevníme ten střed těla, všechny velice důležité komplexní cviky. Rozdíl oproti silovému trojboháři a hokejistovi je tady ten, že hobby sportovec rekreační se může zaměřit, nemusí se zaměřovat na ty partie, které je třeba trénovat pro posun těch hlavních cviků, nebo které je třeba trénovat pro to, aby nedošlo k jejich zranění, ale může se zaměřit na ty partie, které třeba chce rozvíjet, aby vypadal dobře, řekněme v létě na koupališti, nebo v tričku, v saku, v čemkoliv, v čem chodí do práce. Takže hobby sportovec potom může zvolit třeba face pulls na zadní ramena, může zvolit bicepsové zdvihy osy, může zvolit tricepsové stlačování kladky a potom zakončit hanging leg raises s vedama nohou ve visu, které rozvíjí zase břišní svalstvo. To znamená, že u rekreačního hobby sportovce se doplňkové cviky orientují na ty partie, které ten sportovec chce zlepšit. Takže abychom vlastně teďka na závěr zodpověděli tu otázku, která byla na začátek vznesena, tak víme, že biceps, triceps a tyto malé svalové partie můžeme trénovat, pokud nejsme třeba silový trojboháč, nejsme zase sportovec, který potřebuje spíše pracovat buď na těch slabých stránkách, nebo potřebuje zlepšit ty svalové partie proto, aby nedošlo k jejich zranění. Jo? Takže pokud jsme rekreační sportovec, můžeme si zařadit biceps, triceps, menší partie, lítka, které vlastně jde nám spíš o tu vizáž a nikoliv o to, abychom rozvíjeli ten náš sportovní výkon. Takže tohle je, řekněme, komplexní návod k tomu, jak si sestavit svoji vlastní tréninkovou jednotku, pokud máme full body, třikrát týdně. Tohle mě taky napadá při tom, pokud si objednáte naši knihu, kde má kniha základních tréninkových metod Iron Warriors, tak rozebírám v ní důkladně tréninkový split pro 3 dny v týdnu, jaké jsou varianty, jak si zvolit vlastně ty základní cviky a i ty doplňkové cviky, takže právě to téma, které jsme dneska rozebírali, můžete najít v knize základních tréninkových metod Iron Warriors. Je tam popsaný trénink pro 3 dny v týdnu, 4 dny v týdnu, 5 dní v týdnu, 6 dní v týdnu. Jaké metody využívat, jaké cviky můžete využívat, jak by ty tréninky mohly být dlouhé. Takže pokud máte zájem dozvědět se něco víc o tréninkových metodách, které já sám používám pro své klienty nebo pro sebe, běžte na www.ironwarriors.cz. V sekci e-learning máte buď e-book, nebo potom v e-shopu máte klasickou pevnou vazbu. Můžete si objednat obě dvě.
pokud si je objednáte, já vám budu jenom velice vděčný, snad se dozvíte nějaké užitečné informace. Pokud chcete nějaké další dotazy, neváhejte mě kontaktovat na vasikradek@gmail.com, popřípadě můžete napsat do zpráv Instagram, Facebook, pokusím se vám odpovědět, popřípadě otázka, kterou položíte, může být téma pro další video na příští týden. To už je všechno, mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj!